Mě znáte, víte, co jsem schopen vám říct? Tohle už bude trošku jiná liga. Jo? Takže předávám slovo našemu. Já bych vám jenom ještě řekl k panu inženýru Janíkovi, že jsem ho před lety poznal a jako skutečného vlastence, propadlýho tomu všemu a už několik let organizuje úžasné zájezdy, mimo jiné do Mauthausenu, kam určitě vás na závěr pozve dvakrát do roka, ať už u příležitosti osvobození v květnu, anebo přímo na 24. října 42, což byla ta největší poprava Čechů v Mauthausenu spojený s Heydrichiádou. Já jsem si říkal, když je vás teda tolik, my jsme čekali tak 10, jako, že si jen tak budeme povídat a teď jsme z toho celý zmatený. Takže takovouhle aktovku měli Gabčík s Kubišem. Není to ta samá, ale je to vlastně jakoby ten samý typ. Prosil bych po skončení, aby mě bylo toto vráceno. Já vám to nechám kolovat zatím, protože jsem slyšel, že po atentátu jste poměrně dost informovaný. Tak toto je Stengan, který se skládal z několika částí. Proto byl vybrán, byly daleko kvalitnější zbraně, ale protože Stengan se dal rozložit na tolik dílů a vešel se do takovéhle aktovky, tak se vlastně ukázal ideálním. Ta zbraň se ukázala skvělá v průběhu války, ale pravda, atentát jí zrovna nejlepší reklamu neudělal. A můžeme se dneska jenom dohadovat, co bylo příčinou, technickou příčinou, jestli právě nedotažení, nebo jestli nebyl doražený zásobník. Parašutista, pozdější generál Pernický, nám vyprávěl, že takhle, to byla v roce 1940, to byla vyvinutá zbraň, to znamená, že Anthropoid jako první s ní začal cvičit už jako na podzim 1941, ta zbraň nebyla ještě rozkoušená. Takže tehdy to byl zásobník na 32 nábojů a posléze přišli, ale až během roku 42-43 na to, že je lepší do toho zásobníku dává pouze 25, já na vás mířím, omlouvám se, jo. Ale ono je to replika, jo, takže, no, takže těch 25 nábojů už netlačilo na to péro, takže se pravděpodobně se stalo u atentátu, že Gabčík, který se na to připravoval měsíce všechno, tak potom takováhle záležitost, že ten náboj se zřejmě v té nábojové komoře zpříčil v okamžiku, kdy jako natáhl. Takže a tuto ramenní opěrku, jo, teda tam patří takhle, tak tu sebou neměl. Takže tu dávám zpět, to je jedna věc, tak tu si můžete začít Stengan prohlížet. Prosím, nepostřílet se a toto je druhá záležitost. To je v podstatě vyrobená přesná bomba, co použil Kubiš. Ono je několik teorií, jak celá ta akce probíhala. Říká se, že v Anglii byl manuál, kdy měl nejdřív zaútočit útočník s bombou a poté druhý se samopolem jaksi bohulibé dílo dokončit. Ale z nějakého důvodu se parašutisté v zatáčce rozhodli prohodit si role, že teda nejdřív zaútočil Josef Gabčík, ale není možné, jak se píše skoro ve veškeré literatuře, i já jsem to kdysi špatně psal, že když Kubiš viděl, že se to Gabčíkovi nepovedlo, tak prostě teprve, když máte takovouhle maketu a zjistíte, co všechno musíte jako provést, abyste jo, uvolnit tkaloun a potom vrhnout, no tak to už by byl, Mercedes už u Trojského mostu. Takže Kubiš by to hodil v každém případě. Taky počuju, je takový lepkavý. No. Takže takhle vypadala aktovka. Já vám řeknu ještě něco k panu Nechanickému, s kterým jsme skutečně válčili na Zeleném pruhu.
My jsme jednou jako vedení naší školy nás jednou vzalo do NDR, do Německé demokratické republiky, na nějaký, co to bylo, tábor? Byl to tábor Fritze Heckerta, nedaleko Lenců. Ano, ano. A všechno, a protože to bylo v hlubokém komunismu, tak tam všichni soudruhovali, jo, a ty soudruzy z NDR nás pak vzali na takové pohoštění, povídalo se, soudruhovalo se, předávali se rudé prapory a kdesi cosi. No a pak se hlavně začali předávat skleničky s vodkou. A když bylo před půlnocí, tak začali soudruzy z NDR zpívat nacistické písně typu Lili Marlen a Horst Wessellied a podobně. Ale když začali už hajlovat, tak to už bylo jako moc. Sice my jsme tam byli jako celý zaražený, ale pamatuju na Pepu, že on tak procedil. No vy čalovníci, když jsme vám nakopali zadek u Stalingradu, to jste se tvářili jinak. Takže od té doby mě byl sympatický. No a potom jsme spolu byli taky na Dukle, kde jsme přivezli, to bylo v roce 88 nebo tak nějak? 89 v létě. A víš všechno. A v terénu jsme byli bezmála dva týdny a přivezli jsme nakonec půlku autobusů různých trofejí, zbraní, což i tehdy, když jsme viděli miny, zbraně a všechno, co tam ještě jsou jako pozůstatky. My jsme si vzali sebou minohledačku, ale to nemělo vůbec smysl, tam to pípalo všude, že jo. No, takže to jsme spolu prožili. On stačil jenom Vasil Pajkoš, který nás tam provedl, říká, tady, tamhle. Ještě tam zakopali hejnou ulice, po který by měla, jo, kterou chtěli pak ještě kluci vybrat, říká, ne. No, já ještě vzpomínám, že vždycky večer jsme popíjeli Slivovici a s místníma, a když jsme jako vždycky jako něco popili, tak oni vždycky z půdy ještě něco přinesli, nějaký samopal nebo že jo, taky. A jakýsi pan Orlovský nám říkal, no já mám na zahradě tank. A my jsme mu říkali, no ale teď chodíme kolem vašeho domu a tam žádný tank není. No já mám na zahradě tank. A tak jsme mu říkali, a ty vodky za stolik nebylo, co jsme vypili, že jo. Říkal, ne, to já mám. Šli jsme ho v noci doprovodit a teď vidíme, žádný tank tam není, tam byla osamocena nějaká bouda. A tak my, tak pane Orlovský, zítra za shledanou, no. Začali jsme odcházet, on říkal, no počkejte, pojďte, chcete vidět ten tank. Vzal nás dovnitř k brambořišti, tam nazvednul poklop a tam skutečně měl v zemi tank. Jo, no. V 45. tam s ním zřejmě zajel. Tohle je pěkná fotka Reinharda Heydricha při návštěvě Himmlera, když odjíždějí z Petřkova paláce. To je poměrně neznámá. Autentických fotografií těsně po atentátu, pokud vím, existují pouze 4. Tohle to je jedna několik, já nevím kolik, půl hodiny po atentátu, když už tam byla policejní stráž. Ty vyvrácené dveře a tak dál. To je taky ještě autentická, pardon, já to neukazuju, ale pak. A hned následující den po atentátu německá kriminální policie a gestapo začaly rekonstruovat celou záležitost. A pro přímo vůdceho, pro Adolfa Hitlera, pro Göringa, pro Goebbelse, prostě pro všechny ty pohlaváry vytvořili x knih fotografických s přesným popisem, co se stalo. To je vlastně jako ten celkový pohled s únikem útočníků, že jo, tady z Kubiše, Gabčíka, oni v té době neviděli vůbec nic. Jo, takže pouze to bylo kriminalisticky zmapovaný, že tady vyletěl mantl do vejšky, tady našli nikoliv nábojnici, ale náboj, ale to byl náboj jeho řidiče Johannese Kleina. Tady je zase naznačen jeden ze svědků policistů, který pronásledoval Kubiše, ale Kubiš mu pak střelil kolem hlavy a ten se radši klidil.
No, tak to je další věc. To je zajímavý moment, kde vlastně vidět, jak blízko byla ta tramvaj toho auta. Takový zajímavý snímek z tramvaje. Takže nejmodernější kriminalistickou metodou tehdy postupovali němečtí specialisté pozváni z Berlína. Toto je přední sedadlo, kudy projel kus plechu do Heidrichových zad spolu s chomáčem tý výplně ze sedadla. A to je byla vlastně pravděpodobně příčina otravy. No, tady i, protože po atentátu všichni tramvajáci vzali roha i s tramvajema, té věděli, že to bude velký problém, takže už ještě ten den a v noci už je gestapo zatýkalo a odváželo do Pečkova paláce s tím, že se museli potom ty tramvajáci zúčastnit té rekonstrukce, ale už když cítili, že jim stejně nic jiného nezbývá, tak vypovídali všechno to, co věděli, a dostali za to nějaký odměny a po válce samozřejmě měli velké problémy. My jsme se kdysi domnívali, že Kubiš hodil nebo vrhnul bombu na pravou zadní část stupátka, ale pak, když jsme získali kvalitní fotografie, tak jsme zjistili, že to není možné, že vlastně ty plechy jsou rozklebený jakoby ven, takže nemohla ta bomba vybuchnout tady, ale vybuchla pod automobilem. Konec konců, když jsme potom objevili auto ve východních Čechách, tak vše tomu nasvědčuje, že to je to autentické Heidrichovo auto. Nemůžeme to dokázat, ale jsme o tom přesvědčeni. Tak skutečně tam ty znaky, tady vidíte, jak ty plechy jsou vyšklebený ven. Máte to auto ve východních Čechách, který jsme před lety objevili. My jsme tam přijeli ještě s plukovníkem Stehlíkem, jak si znáte, že jo, historika. A předtím jsme objevili 20 indicií, které by jasně naznačovaly, že to je vlastně torzo z Heidrichova auta. A pak se stalo to, že Eda, teda plukovník Stehlík, vlastně se zamyslel nad tím, protože znal tu fotografii, jak jsou vyvrácené ty dveře, říkal, holice, to musela být taková váha, že to musí být na těch dveřích dole vidět, něco by tam mělo být. A taky skutečně tam pak zjistil tudíž další indicie. No a našli jsme ještě indicie tady ohledně těch svárů, což tady demonstruju s tou dobovou fotografií. Já si jdu odpočinout a jdu tady. Tak já se teďka ujmu slova, já taky něco řeknu jako o sobě. Já jsem se vlastně o tyhle ty věci začal taky zajímat, když mě bylo asi zhruba tak jako vám, vy jste, já nevím, 15, 16 let vám je, nebo víc, nebo míň. A já pocházím právě z Třebícka, začal jsem tam objíždět vlastně ty pamětníky, jak už tady bylo zmíněno, o vědětí paraskopiny Speltr. Protože v tu dobu jsem si myslel, že vlastně Heidrichiáda už je vyčerpaná, že se všechno ví a že se všechno zná, tak mě právě jsem si chtěl jako vytvořit nějakou svoji paraskupinu a naštěstí jsem měl teda to štěstí, že vlastně na Třebícku byla vysazena v roce 1944 paraskupina Speltr, tak jsem tam začal objíždět ty pamětníky, dostal jsem se do kontaktu i s jedním parašutistou Janem Vavrdou, který byl vlastně člen té skupiny, a už vlastně v těch 80. letech jsem udělal takový jako rukopis té historie té paraskupiny. Potom jsem vlastně to v podstatě zanechal až v 90. letech, když se otevřely archívy a začalo se publikovat, tak vyšly prostě nové knížky s novým pohledem vlastně na všechny ty věci i vlastně na Heidrichiádu. Začal jsem hltat hlavně knížky prostě Jaroslava Čvančary, ty vycházely vždycky před Vánocema, takže jsem je dostal vlastně nějakou
takový ty velký obrazový knížky Někomu život, někomu smrt, tak ty vyšly vždycky před Vánocema, tak já vlastně to 24. vlastně až do rána vlastně tu knížku vlastně přečetl, protože to bylo něco úžasného objevy. A hlavně tam byly právě obrázky těch hrdinů, jo, protože my jsme si zvykli jenom na jména nebo maximálně prostě jako popis událostí. A tady jste věděli najednou, že ten člověk se někde narodil, něco dělal a že byl potom zavražděný a byl třeba konkrétně u toho Mauthausenu nebo u těch lidí, kteří byli spojení vlastně s tím antropoidem, tak tam je dokonce i přesná hodina toho zavraždění, jo. Protože víme, že vlastně toho 24. října vlastně ty spolupracovníci v počtu 262 byli popraveni během jednoho dne. Bylo to zhruba asi, myslím, 135 žen a 125 mužů, ale my můžeme říct vlastně, že tam byly i děti a to je prostě spíš asi pro vás taky zajímavý, protože těch lidí do těch 19 let jako popravených ten den bylo zhruba 20 lidí z těch 262 vlastenců. Byly to vlastně děti těch podporovatelů nebo těch rodičů podporovatelů Jana Kubiše a Josefa Gabčíka, třeba vlastně ta Jindřiška Nováková, ty bylo 14 let a ona se zachovala velmi hrdině, protože Kubiš, když opouští místo atentátu, tak vlastně ujíždí do Libně a na rohu Kinšmérovy a Svatoslavovy ulice odloží své kolo, je zraněn, prostě teče mu krev do očí, tam odloží to kolo a prostě oklikou se dostává do rodiny Novákových, kde si vezme novou košili, protože ta jeho byla propálená, byla zakrvácená a odchází vlastně do Vysočan k další rodině prostě podporovatelů, k Jaroslavu Piskáčkovi a vlastně paní Nováková posílá právě na to místo tu Jindřišku Novákovou, aby vzala to kolo a prostě odvedla ho z toho místa, kde ho ten Kubiš odložil. Ona se tam dostává taky do takového střetu, nebo spíš prostě do takové jako diskuze s nějakýma ženama, který prostě ví, že prostě to kolo tam odložil někdo jiný a když tam přijde to děvče a prostě chce si to kolo odvíst, tak ty ženský se samozřejmě zvědaví, ptají, jako kdo je to, jo, a tak. A ta Jindřiška Nováková se vždycky zachovala velmi sebevědomně a prostě jistě, když řekla prostě, to je kolo tatínkovo a tatínek se zranil, ale že neví, co se s ním stalo, jo. Takže prostě, a že proto to kolo odvádí. Tu svoji statečnost vydržela i v té době, když vlastně Němci tohleto zjistí, že se tady ta událost stala, tak vlastně 3. června v okruhu zhruba asi 15 minut jako dochozí vzdálenosti od toho místa, shromáždí 250 děvčat stejného stáří, odvezou je do pečkárny a tam vlastně tyhle ty dvě ženy, které vlastně tu Jindřišku Novákovou viděly, průzorem prostě okýnka, protože se to odhrálovalo v kinosále, pozorují vlastně ty děvčata, jak tam chodí s tím kolem, ale naštěstí asi právě už taky pod tím tlakem, co by mohli způsobit, tu Jindřišku nepoznají. Takže vlastně Jindřiška prostě podrobená vlastně tomuhle psychickému tlaku prostě vydrží a vlastně celá ta rodina Nováková je začíná až úplně prostě za jiných okolností a pak samozřejmě prostě celá asi počtu 6 lidí popravená v Mauthausenu. Dalším takovým jako hrdinou, který prostě má podobný věk, myslím, že byl jenom o 2 roky starší, byl právě už zmíněný syn Jaroslava Piskáčka Miroslav. Ten vlastně ten samý den, když se stane atentát a Kubiš k ním dojde, tak odpoledne ještě vlastně k těm Piskáčkům přichází jednak doktor Lička, který ošetří, vlastně provede první ošetření Kubišova zranění a odpoledne tam přichází i Novákovi a radí se prostě, jak odstranit to kolo z jejich domova, nebo z jejich domu. A právě ten Miroslav se jako nabídne, nebo spíš mu to asi prostě jako řeknou, takže vlastně ještě před vyhlášením stanného práva, když to prostě v Praze taky vřelo, tak on odchází vlastně z Libně, nebo teda z Vysočan do Libně, bere to kolo a to kolo prostě vrací majitelům, to byla zase rodina Smržova, to byly další vlastně podporovatelé vlastně parašutistů z Vysočan. Takže vlastně to vlastenectví těchto mladých lidí by mělo být vaším jako příkladem. Vy byste právě měli o tom hrdinství těchto lidí jako vědět a co je jako vedlo prostě k těmhle těm činům. Byl to prostě asi
ten první vztah, co máte, to znamená vztah k rodině. Že prostě měli důvěru k těm svým rodičům, věděli, že ty rodiče prostě dělají něco správného, že ty rodiče bojují za svobodný Československo, který byl vlastně před válkou demokratický a prostě dokázalo vybudovat obrovský za těch 20 let jako své existence dokázalo vybudovat velmi vyspělou společnost a právě i tyhle ty děti dokázaly prostě obětovat to nejcennější, co měli, prostě to znamená prostě vlastní život. Bohužel právě všechny tyhle ty děti skončily v Mauthausenu a pak je ještě skupina dalších prostě jako dětí, to byly takzvané svatobřické děti, ty byly pozatýkány v druhé polovičce srpna až v září a ty byly zase soustředěni na generálce. Bylo jich 66, byly to vlastně děti zhruba do 16 let a je měl taky postihnout stejný osud jako tyhle ty starší, ale bohužel už prostě vzhledem i k veřejnému mínění, který prostě by se obracelo prostě proti Němcům, bylo rozhodnuto, nebo K.H. Frank tenkrát rozhodnul, že vlastně tyhle ty děti svatobořický budou popraveni vlastně až po vítězné válce. To znamená, že kdyby Německo vyhrálo, tak měli by jako popraveni, protože samozřejmě Němci věděli, že tyhle ty děti vlastně těch popravených odbojářů budou ty nejagilnější, který prostě proti Němcům budou dále bojovat. Možná bude trošku živější. Takže jste se věnoval tomu projektu těchto těch mrtvých zastřelených tam Mauthausenu, že jste dávali dohromady všichni společně, no. Společně vlastně takový tým lidí. Já když jsem si koukal na některé ty postavy, tak a nejsem moc brandýsa, to možná by pan Enz, tak mě tam zarazila jedna dáma, jedna paní, jo, která asi možná nic neměla společného s atentátem, ale jenom byla z té rodiny. A byla to ta rodina Brychový, teď už určitě víte, kam mířím, že jo. A tam byli dva huši, kteří měli nějakou vysílačku takovou sestrojenou, napojený byli na Jana Zelenku. A ta maminka těch kluků, ta byla odsud Brandýsa, ta se tady narodila, jo, Brychová. Ale to jméno, nevím, jestli vám co řekne, ale za svobodná byla Maturová. Nevím, jestli to jméno tady Brandýse něco Matura je, jo. A to mě v 49 letech byla popravená Mauthausenu. A mám pocit, že asi to je můj laický pohled, že asi neměla až tak moc společného, jo, ale byla prostě z ty rodiny, takže vzali po tom šmahem celou tu rodinu, tam byly dva huši a ještě nějaká dcera tam byla, že jo, a stoupenka ještě, no. Stoupenka a tak dále, takže potom to brali samozřejmě celou tu rodinu a ta vysílačka možná jestli k tomu pár slov, to je docela zajímavý, že jo. To je téma, který se snažíme nějak zrovna probádat, protože ti zainteresovaní si vzali tajemství na onen svět a bylo zde napojení ještě na ukrývání britského válečného letce, který utekl ze zajateckého tábora. A takže k té skupině těch nejen 262, ale dohromady to bylo vlastně 294 osob, protože bylo těch popravních míst bylo několik, tak patří i tyto Brychovy a my se v podstatě už léta, to je ten smysl naší práce, že děláme takovou pamětní knihu, protože o některých lidech z těch 294 víme dvě věty, víc ne. Prostě Němci to udělali jako tajnou říšskou záležitost, to znamená noc a mlha a po těch lidech se slehne zem a budou mít dokumenty k tomu jenom oni. A takže my v podstatě jsme je vyhrabávali, tak říkajíc, z popela, z každý té informace. Všechno pro nás bylo cenné a takže můžeme někde rekonstruovat, o někom by se dala napsat knížka, a o někom prostě skutečně víme velice málo a to je zrovna rodina Brychových. My se aspoň snažíme, tady Vlastík s inženýrem Polatou budou odhalovat desku, že jo? Taky. Právě rodině Brychových a ta rodina Brychových je velice zajímavá tím, že máme indicie poválečných, kterým ovšem publicisté nevěnovali příliš pozornost a to, že měli napojení přes jakousi paní Zákockou a Sokola Filipka na Jana Zelenku Hajského. A že Jan Zelenka Hajský měl radiospojení s Anglií již před se skokem antropoidu, což je pro nás jako docela velký překvapení. Chtěl jsem ještě říct, že tato oblast je skutečně velice zajímavá. Tady my jsme objevili spoustu věcí v těch nehvězdech.
že my rádi si ty věci vždycky takhle obejdeme, takzvaný ten výzkum v terénu, tak třeba teď, když bylo 29. prosince, tak jsme si v noci, jsme takový šílenci, jsme vstali, že jo, aby jsme byli kolik to bylo, 3:24 nebo tak nějak, aby jsme byli přesně na tom poli, kde se skočil antropoid. A ono je to fakt dobrý, protože člověka najednou si uvědomí, že ty hvězdy byly tehdy taky tak, jako jsou teď, jo, a už si to člověk tak může jako víc představit a rekonstruovat. No, takže my jsme nakonec posunuli ten příběh v tom smyslu, že už dneska víme, jak to postupovalo v těch nehvězdech, protože dřív se to velice zjednodušovalo a zkrátka, když se skočili Kuby s Gabčíkem a s třetím nákladním padákem, tak jeden z těch, zřejmě ten nákladní padák dopadl u místního hřbitova. Ale při dopadu si Gabčík, který se skakoval jako první, jako velitel antropoidu, tak si poranil nohu dost vošklivě a tak zůstal jako na místě a naštěstí spatřili zahradnickou budku, to asi znáte z literatury, že? Tak se tam s tou částí toho materiálu přemístili a Kubiš šel hledat třetí padák, našel, dotáhnul ho a pak si všimli, že kostel a jak byly dřív ranní mše i ve všední dny, tak Kubiš zašel na místní faru k faráři Samkovi a řekl, já jsem se nějak tak víceméně ztratil, já jdu z totálního nasazení v říši a teď tady jako ani nevím, kde jsem. A chtěl na mapě vlastně ukázat, kde je. Neřekl mu samozřejmě, že je parašutistou. Že? No, takže ten farář mu ukázal na mapě, ukázal mu, kde je tady nejbližší stanice, železniční Mstětice, což on potřeboval vědět, protože antropoid měl adresy do Rokycan. A na závěr se ho ještě Kubiš zeptal, jestli ví o nějakém dobrém Čechovi, tady jako v těch nehvězdech. On říkal, jo, tady je rodina Kroutilových. No a následovalo to, že teda podle původního plánu, protože parašutisté byli vysazeni s navigační chybou, protože po nich bylo v průběhu Německa a nad Plzní stříleno z protiletadlových zbraní, takže letadlo se vychýlilo a tak. Tudíž dostali se tady, v těch nehvězdech se skočili a měli vlastně se přihlásit na adresách, na záchytných adresách v Rokycanech a v Plzni. Takže oni se zcela logicky kulhající Gabčík se dostali do Mstětic a prostě nějakým dopoledním vlakem přejeli do Rokycan a odtamtud do Plzně. Tam chvíli Gabčík zůstal a Kubiš se vrátil do Prahy, do Nehvězd, aby zajistil zajištění toho materiálu, aby se to nestratilo. A ejhle najednou zjistil, že už tam ten materiál není, protože majitel té budky, jakýsi pan Sedláček, šel na kontrolu a najednou vidí, že má vyvrácený tam nějaký dřeva a teď najednou vidí krabice a tak, že jo, tak to odtáhl k sobě do bytu. No a to bylo zřejmě pro Kubiše předpokládám velký překvapení a zděšení. No a doví, jak se to vůbec jako vynutil, aby mu ten pan Sedláček to vydal. A problém byl ten, že pan Sedláček to šel hlásit teda na četnickou stanici, jo, ale díky tomu, že místní četníci byli takový lenivější, tak to zatím nepostoupilo dál a Kubiš mu zřejmě buď panu Sedláčkovi pohrozil, nebo mu domluvil, nebo se prostě nějak shodli, že nakonec teda ten materiál vydal Kubišovi a jo, a mezi tím Kubiš se ještě obrátil na tu rodinu těch Kroutilových. To byla rodina místní pekaři, měli tam obchod krásný, všechno. A ten František Kroutil, což byl bývalý Sokol, byl v té době už nacisty zakázaný, tak on byl bývalý starosta místního Sokola a Kroutil mu říká, hlejte, já vám těžko můžu nějak pomoct, protože
mýho bratra Heidrich nechal odvést do Osvětimi. A teda takhle, teď je ještě v Terezíně, ale pak zahynul v Osvětimi. A já nechci jako do ničeho teď jako nějak se montovat a tak, ale doporučím vám adresy dvou jako skutečných vlastenců. No a to byla teda skutečně trefa do černého. To byl jakýsi mlynář Bauman v Horoušanech a zahradník Jaroslav Starý v Šestajovicích, což byl britský prvoválečný veterán a který byl v obraze a všechno. A oni maximálně pomohli Skubišovi s tím materiálem do Prahy. No a pak už se navázalo to řetězové spojení na ty Sokoly a tak dále. Ještě k těm Brychovým, ty jsou opravdu jako zajímavý. I z toho důvodu, že ten manžel paní Brychový popravený nebyl zatčený ani nebyl ani popravený. Což jako nevíme ještě doposavat, jako proč to bylo, jestli byli rozvedení, jo, a protože tohle to jako Němci docela respektovali, když byl rozvedený, tak ho nezatkli. A pak jsem chtěl ještě jako zmínit vlastně tu epizodu plzeňskou, vlastně když přichází antropoid do Plzně, tak vlastně jdou k Václavu Královi, to byl vlastně policejní rada už ve výslužbě, na který měli jako záchytnou adresu, tam dostávají ubytování a ten je seznamuje s Janem Bejblem. A Jan Bejbl má právě spojení na Václava Rútu, který ho znal z Bratislavy, a tím se vlastně parašutisté z antropoidu dostávají do Biskupcové ulici, kde vlastně ten Václav Rúta, po tom, co byl jako vyhnán ze Slovenska, tak tam od dubna roku 1939 bydlel a bydlí na stejném patře jako Jan Zelenka Hájský. A Jan Zelenka Hájský, to už je velký sokolský činovník, který vlastně organizuje sokolský odboj. Takže tím se vlastně parašutisté dostávají vlastně pod křídla vlastně té sokolské odbojové organizace a dostávají se do styku s piskáčkovýma, se smržovýma a tak dále. Což jsou takové prostě úplně jako náhody, které jsou takhle prostě teda vyslovený hlavně v závěrečné zprávě pan Vice, který vlastně udělal jako závěrečnou zprávu o vyšetřování z atentátu, ale je možný právě, jako, že byla ta vysílačka, že všechno mohlo být úplně jinak. No. A ještě nejlepší bude, když budete chtít, tak se pak jako ptejte nebo něco. Ale já jsem ještě jsem měl čest v těch 80. letech zastihnout řadu autentických svědků naživu, včetně pracovníků některých, co dělali na gestapu. V Berlíně jsem objevil a několikrát, xkrát navštívil člena Hitlerovy ochranky, který zemřel relativně nedávno, asi před 6 lety. A ze všech těch lidí jsem měl vynikající prostě jako pocit toho přísunu teda informací. A jedinou negativní postavu, kterou jsem zažil, to byl profesor Ladislav Vaněk. To byl skutečně podle mě darebák, ale ano, přesně tak. No. Ještě chci říct, že jednu postavu jsem jaksi prošvih, a to závidím kolegovi Nechánskému, a to je, že mi jednou vyprávěl, že si byl někde v Lázních nebo na horách s kulkama a že tam byl Alois Frank. Sedláček byl tady zkoušeně a generál plukovník Štrankler, ten byl staroboleslovák a s plukovníkem Frankem z Plzně přímo z kostelní 7 jsem ti říkal na ně je kontakt, takže s něma jsme se domlouvali. No. Dokonce i s tím Jindrou jsem byl v kontaktu, který byl v Praze na Zahradním městě a tam jsme, na to jsem se chtěl zeptat, jak to dopadlo, protože tam měla být Vojta a já. No, bohužel, kdyby jenom dvojica, no, ale tam, ten, víte, on, když jste u výslechu, tak můžete různě manévrovat a když jste dostatečně třeba nějak tak jako bystří, tak pochopíte, co ten vyšetřovatel ví a co neví, ale nejhorší je, když pak sice, že jo, a nikdo nemůžeme
jako se vžít do situace lidí, kteří bojují o svůj život. Že jo? V podstatě smrt byla už jenom to, co tady bylo v této zemi nikdy nebývalé, aby že jo, ty členové odboje počítali s tím dobře, tak něco dělám a můžu za to, může mě za to postihnout trest do koncentráku nebo můžu být popraven, ale nikdy to, co sem přinesli Němci, jo, kdo ví a nepoví, tak může být popraven s celou rodinou, prostě, jo, včetně dětí. Prostě, jo, že oni, ty odbojáři, kolikrát těm ženám to ani neříkali, nic jim neříkali, aby v mylném domnění, že je uchrání, no a to se strašně zmýlili, že jo. No, tak to jsou, a zrovna právě ten zmíněný Jindra, jinak předtím vysoký funkcionář Sokola, no tak jeho výslechy, jsme našli už protokoly výslechové, který STB dlouho tajila, my jsme je našli. STB to tajila proto, aby ho sama vytěžovala jako spolupracovníka. No, takže tam výslech probíhal formou otázky a odpovědi, nicméně pak přebírá iniciativu sám profesor Vaněk a říká, jo, ještě jsem si vzpomněl tohleto a na tamtoho jsem si vzpomněl a tohleto. No a co slovo, to smrt potom. Takže, no a potom jak lhal v 60. letech v těch knížkách, to podle mě zavinil i on celý neštěstí herečky Anny Letenský. No takže Pepovi nebo kolegovi Nechanickému závidím znalost s majorem Frankem. Majora Štrankmillera ještě jsem měl čas poznat. No ale pro mě jedním z nejcennějších svědků, které jsem osobně poznal, byl pan Václav Václavík, což byl bývalý tlumočník na gestapu. Mimochodem, když jsem se dozvěděl, že žije u Plzně, a říkal jsem si, jo, on mě sám pozval jako k sobě, tak jsem říkal, co to bude za dětka, třeba mě chce zastřelit, protože jsem prozradil v těch knížkách věci, které do té doby nebyly možné, že jo, takže jsem k němu jel s pistolí a mám někdy trošku fantazii, no, a prostě se z něj vykluval úplně příjemný člověk, nejen bezvadný. Jo, který byl ke gestapu nadirigován v podstatě Befelem, protože měl tu smůlu, že uměl vynikajícím způsobem německy a asi přes 30 předválečných policistů, kteří uměli německy, tak byli rozkazem převelený ke gestapu jako tlumočníci. Někteří se zachovali hnusně, někteří se zachovali dobře, někteří byli i za pomoc gestapu tím, že varovali třeba lidi, kteří měli být zatčení. To je případ Václavíka, že on měl celkem pozici na tom gestapu dobrou a kamarádil se s některými a chechtali se a chodili do hospod a kde si cosi. A když věděl, že někdo má být zatčený, tak on třeba den předtím za tím člověkem zašel a říkal, hele, my o tobě houby víme, tak nebuď blbej a jenom hovoř jo, třeba v tomhle okruhu a dostaneš se z toho. No, to se mu pak stalo osudným, protože když se zatýkalo v okruhu Julia Fučíka, jestli jste o něm něco četli, tak to bylo v dubnu 42, ale to zatýkání trvalo až do podzimu 42. A zrovna pan Václavík šel varovat jednu paní, že druhý den jí přijdou zatknout, tak ať se na to připraví. A ona prostě vyděšená, špatně vyhodnotila situaci a šla to hned nahlásit na gestapo, protože ho považovala za provokatéra. No. A teď začal kolotoč, takže zatkli Václavíka, vytrhali mu nehty a zmlátili a všecko a absolutní hrůza. A řekli mu, my tě můžeme odvést do Kobylis a tam tě odstřelíme, ale to si nezasloužíš. Ty pojedeš do Mauthausenu a tam chcípneš do 5 dnů na těch schodech, jak se vynášejí ty kameny. No, takže putoval do Mauthausenu a skutečně tahal ty šutry nahoru
A už po dvou, po třech dnech vlastně zjistil, že je konec, že na konci tělesních a duševních sil. Jo, a to jsem chtěl říct, že jestli jste viděli někdy fotky z Mauthausenu, nebo jste tam byli, nebo tam s náma pojedete, tak podél těch schodů byli mladí frekventanti, takový 18-letý, 17-letý frekventanti SS, kteří se měli vlastně tam zbavit posledních zbytků lidskosti. To znamená, když ty vězňové to tahali, tak on občas někoho odstřelil, nebo schodil, skopnul z těch schodů. No a tenhle ten Václavík prostě už po těch dvou, třech dnech, ty kameny měly 40 kilo, oni měli jenom pouze dřeváky a prostě chatrný oblečení. Takže on říkal, že měli takový hlad, že snědli i dechtovou, jo, na střeše papír dechtový, jo, že si aspoň zaplnili žaludek nějak, jo, a přežil skoro do 90, no. No nic. A takže teď táhnul tu krosnu s tím šutrem a pak už řekl, že zamíří k drátům, což obvykle bylo znamení pro toho SSáka, který ho buď nechal těm drátům dojít a tam dostal pecku z elektrického výboje, takže zemřel, anebo ho ten SSák zastřelil. Ovšem, oni je zase nestříleli tak rádi, protože kulky byly drahý, že? Museli šetřit. No, takže pan Václavík prostě kráčel nahoru a teď byl rozhodnut, že zemře. A jenom prosebně se podíval na toho SSáka, aby ho střelil šikovně, protože někdy ty hovada ho střelili třeba do břicha nebo něco, aby třeba tam ho odhodili a umíral tam třeba 2-3 hodiny ve strašných bolestech. Takže ho prosil očima, aby ho zastřelil nějak do srdce, do hlavy nebo prostě nějak to. No a jak se tak na sebe podívali, tak zjistili, že se znají z Manětína. No a tenhle ten frekventant SS, který tam sice neměl vůbec žádný privilegia, tak kdo ví, jak to zařídil, ale ten Václavík už druhý den byl v pobočním táboře 20 km odtamtud a vlastně na ten rozkaz, který putoval z Prahy, jo, ten likvidační, tak se na to zapomnělo a on přežil do konce války, pak dokonce si vzal manželku amerického velvyslance po únoru 48 ve vagónu tajně ve střeše se dostal na západ, začal kšeftovat se starožitnostma, zbohatnul tam a v 70. letech, protože měl pořád takový špatný pocit, že doma zanechal otce a bratra a tak chtěl nějak konec života s nima prožít, tak se zeptal tady oficiálně tehdy jako ještě komunistických úřadů, jestli by se mohl jako vrátit a tak. No, nebyl to problém, v Manětíně si vystavil okál a já jsem tam za ním jezdil, zažil jsem tam neuvěřitelný story, jako on tím, jak byl bohatý, tak a zároveň to byl takový mecenáš, tak to bylo něco jako polívka v tom filmu, jak se jmenovalo to, Kurva vši guten tag, že jo, nebo tak nějak, tak ovšem jako jiná úroveň, že jo. Tak jsem tam zažil takovou paní, která tam přišla celá rozčílená, já jsem tam přišel vyspovídat pana Václavíka a on, počkej, já musím ty paní odevřít, no tak co pak chceš, Mařenko, no víš, mě ten tabák nebaví. A no tak si vezmi, on jí prostě tam zařídil, jako, že prodávala v tabáku. Já bych chtěla kožešnictví, no takže tam spolu řešili takovýhle věci, on tam kde co podporoval, strašně milý člověk. Tak tenhle ten pan Václavík byl u řady zatýkání. Takže pro mě to byl úžasný svědek
protože o tom se nic nezachovalo. Ono vůbec spisů po gestapu je strašně málo. Buď se po válce odvezli do Sovětského svazu veškerý nalezený archivy a ty torza, které tady jsou, to je málo. No. Spojenci si v podstatě všechno rozebrali, Francouzi, Angličani, rozebrali si i ty nejkvalitnější gestapáky, kteří něco věděli a pak je léta vytěžovali. Američani vrátili archiv do Německa, takže i dneska můžete běžně jako badatelé si zažádat a můžete jezdit do Koblence nebo do Bundesarchivu v Berlíně. Já to jenom skočím, jestli můžu. Já jsem četl ten váš článek tady o tom Václavíkovi. A tam je rozdíl právě, kdy čtete článek jako na internetu nebo písemně a tím, co jste slyšeli teď. Protože některé ty pasáže vím, které tam nebyly, a to bylo to nejlepší, že byste se třeba i usmívali. Myslím, že s tím z očí v oči, jak se viděli, že jo, s tím Němcem, to tam nemáte. No, slyšel jste to vy teď, právě. No to ještě řeknu, že když jsme tam jeli cestou do Mauthausenu, tak takhle, on nechtěl nikdy do Pečkova paláce, to jsem potřeboval, protože jsem chtěl vědět, v který kanceláři kdo sídlil a tak, a on říkal, já tam nemůžu prostě psychicky. Ale říkal, že pojedeme do Mauthausenu, nebo byli jsme v malé pevnosti Terezín, kde on byl taky vězněný nějaký čas. No a teď jsme jeli do toho Mauthausenu a teď cestou strašný vítr a bouřky a liák, kroupy. A já mu říkám, pane Václavíku, co budeme dělat? A on říkal, ohřejeme se v plynové komoře. No, takže ten jeho černý humor mě nejdřív jako zarazil, ale pak jsem to pochopil, že on vlastně se tak zbavuje toho, čeho se bál, protože on mě pak skutečně na těch schodech omdlel. Jo? Takže to byl taková jeho sebeobrana toho černého humoru. No. Když jsme ještě u toho Mauthausenu, tam mě zaujalo, je to teda taky jako drastičnější věc, jak je popravoval, že jo? Jak ten způsob, jestli nám to ještě můžete to říct, protože to je něco, co takový dost neuvěřitelné. Jak to měli vymyšlený Němci, jako to 594 nebo 262 spolupracovníků atentátu? Tak vlastně, jak už řekl Jarda, ty popravní termíny byly tři. První byl 24. října 1942, potom byl 26. ledna 1943 a poslední člověk, který byl popraven z těch 294, to byl František Pecháček, ten byl vlastně popraven až 3. února 1944. Vlastně ta první várka lidí, ta vyjela 22. října 42 z Bohušovic, to je vlastně blízko Terezína, vlakem do Mauthausenu, kam dorazili 23. října večer. Už v té době, když tam docházeli do toho Mauthausenu, tak pravděpodobně teda ženy tam byly dovezeny nějakým autokary. Muži šli právě tou klasickou cestou přes vesnici Mauthausen, přes náměstí, přes tu pověstnou Rokli, kde během té cesty, vlastně když ta kolona těch vězňů prostě vyšla z toho městečka, tak tam jako úvoz, tak tam byly vlastně dost mláceni už jako těma doprovodnýma jednotkama SS. A když došli do toho vlastního tábora, tak tam je hnedka za branou, takhle vpravo, je zeď, který si říká zeď nářků. A tam vlastně ten transport byl rozdělen na lidi, kteří byli spojení vlastně s těma parašutistama a kteří nebyli, tak ty, kteří nebyli, tak ty odešli vlastně na karanténní bloky. A ty lidi, kteří byli spojení vlastně s atentátem, tak šli do sprchárny, kde teda už vlastně taky ty kápové se na ně chystali, takže když vycházeli vlastně z té sprchárny, tak vycházeli, máme jako zaznamenané nějaké svědectví těch vězňů, že vycházeli s podlitinama, prostě zakrvácený a odcházeli podél vlastně zdi a podél vlastně jako za barákama, takže nebyli vidět vlastně z Appellplatzu do prostoru takzvaného bunkru. Ten bunkr to byl vlastně vězení ve vězení, tam byli vlastně internováni lidi, kteří vlastně byli čekali na popravu a ta poprava prostě začala to 24. října hnedka ráno o 8:30. Trvala, nejdřív šly ženy na popravu, to bylo zhruba asi tak nějak do 2:30, pak měli Němci si dali prostě čas na oběd a o 2:30 začínala poprava mužů. A ta následovala asi až do půl šestý. Ten interval těch poprav byl 2 minuty, protože se nám zachovaly vlastně popravní protokoly a z těch můžeme jako identifikovat, jak šly ty popravy jako za sebou.
A oni je vyvolávali prostě jednotlivě, přicházeli vlastně do toho labirintu, toho bunkru, kde hrál gramofon. Oni byli prostě pořád uchováváni v takový iluzi, že jdou na lékařskou prohlídku. I ten personál, který byl vlastně v tom bunkru, byl oblečen v bílých pláštích. A když docházeli vlastně k tomu odstřelovacímu koutu, tak to bylo v podstatě jako měřící jako zařízení. Takže vlastně to měřící zařízení, když jim dojelo vlastně na hlavu, tak z druhé strany byl člověk, který ovládal malorážní pistoli a vystřelil vlastně do týla vlastně hlavy a ten člověk se skácel. A hnedka tam byla obsluha vlastně krematoria, který vlastně tu mrtvolu odvezli do sousední místnosti, která sloužila jako chlaďák, a potom byly vlastně další dny potom spáleny v krematoriu. Tam vlastně ta místnost byla uspůsobena opravdu účelově jenom k tomu vraždění, protože tam i dneska, když tam přijdete, tak tam je červená podlaha, protože vlastně ty vězni to jenom jako spláchly, no prostě ta obsluha to prostě jenom spláchla tu krev do kanálku, který je uprostřed té místnosti, byla červená, takže když tam zůstala nějaká ta krev, tak to bylo, tak si toho člověk nevšiml, a hrál tam jako gramofon, takže ani prostě ten výstřel vlastně nebyl jako slyšet. Takže takhle prostě po dvou minutách Němci zdokonalili ten systém popravování, protože do té doby popravovali třeba injekcí do srdce a tam ten interval popravování byl tříminutový. A pak vlastně to 26. Tam je to už jako rozdílný. Tam vlastně muži byli zastřeleni stejným způsobem, jak jsem vám popisoval, a ženy ty byly splinovány, myslím, že v 16 hodin 13 minut, protože tam jako v té popravní knize, vlastně nebo k té knize mrtvých, je tam napsána svorka, že byly prostě jako splinovány ty ženy. Ono, my tady pořád používáme slovo popraveni, my už jsme se ale shodli na tom, že se budeme tomu slovu vyhýbat v tomto případě, protože to byly prachsprostý vraždy. Žádný popravy, která může jaksi navozovat dojem, že snad je něco po právu, nikoliv. Protože i sám Heinrich Himmler, šéf SS a německé policie a tak ten vlastně i stanoval ten personál toho Mauthausenu, a to byli vesměs lidi, kteří měli sice propůjčené hodnosti SS, ale třeba s frontovými vojáky od Waffen SS se lišili tím, že tohle to byli prostí kriminálníci, sadisti a nekrofilové a já nevím co všechno. Z tohohle Luna byli speciálně vybíraný pro ten Mauthausen a byli i od Himmlera vyznamenávaný podobně jako třeba frontoví vojáci, což frontoví vojáci s těma lidma samozřejmě opovrhovali. Kdyby oni je třeba jenom zastřelili, ale tam se děli prostě z tohoto důvodu strašné věci v tom Mauthausenu. No. My jsme, jak jsem naznačil, udělali tu pamětní knihu, ale bylo by jaksi nespravedlivý, kdyby jsme zůstali jenom u lidí, kteří byli takhle zavražděni v souvislosti s Heidrichiádou. A protože hned po nástupu Reinharda Heydricha na podzim 41, tak on vydal nařízení, že on věděl, on to měl spočítaný, že prostě tady na x milionový národ stačí, když zlikviduje elitu nebo já nevím, 5000 takzvaných vůdců, a z toho národa se stanou Mongolové, prostě teda teď nechci urážet Mongoly, ale prostě jo, o to tady šlo, proto do Mauthausenu putovali skutečně elity, bývalí vojáci, diplomati, umělci, prostě lidi z odboje, a tady byli prostě vražděni. Takže první hromadnou popravu už jsme zaznamenali 13. února 1942, totiž takhle, Němci si byli perfekcionalisti a všechno si zapisovali. Takže my nemáme důvod jejich dokumentům nevěřit. Oni samozřejmě to nepsali, protože jednou prohrajou válku, že jo, naopak. No, takže
13. února 42 to bylo injekcí, benzenovou injekcí do srdce zavražděno 13 lidí, mezi nimi, já nevím, jestli jste četli třeba nějaký takový ty klukovský povídky od Otakara Batličky, tak mezi nimi byl tady ten Otakar Batlička a další a další. V květnu 42 zase to byla obrovská skupina parašutistů a spolupracovníků výsadku S1, že jo, ze Sovětského svazu, a to byli zase lidi kolem generála Ludvíka Svobody a toho výsadku u Dřínova. Kolik to bylo lidí? 72. No, takže my vlastně takhle chceme zmapovat, co nám síly dají, a doufáme, že třeba v příští generace bude v tom takhle pokračovat. My o některých lidech, jak jsem říkal, nevíme skoro nic. U některých nemáme ani fotografie a nic, a je taková mravenčí práce. A já si říkám, že vždycky nás to prostě dojímalo. To byli nejlepší lidi tohohle národa a proč by po nich měla zmizet jako jakákoliv stopa. Poslední velká vražda byla 10. dubna 45. A kolik to bylo se lidí? 210. No tak nějak, vlastních, to je moje encyklopedie taková. No, tak to byli zase spolupracovníci paraskupin Clay, Carbon a i některých sovětských výsadků. No a to všichni byli splinovaní tentokrát. Jako no. No, takže pár dní před koncem války každý už si nějak říkal, no tak už to nějak vydržím a ono ejhle. No. Tak jeden ze sedmi parašutistů z Reslové ulice byl četař aspirant Josef Bublík, a když jsme s kolegou Nechanickým a ze 40 učni jeli teda na tu expedici Dukla, nebo jsme jeli o tamtu ťa... Nás bylo víc, nás bylo 90, ukolalo se 90 dna, kdy začalo pršet, jestli si vzpomínáš, tam jsme... Tak já na tu matematiku nikdy moc nebyl, no a tak tohleto... No, takže to byl parašutista bezmála dvoumetrový, což byla docela taková rarita. U té parašutisté se většinou rekrutují z menších lidí, podobně jako letci, stíhači. No, a on původně studoval kněžský seminář a pak teda nějak takhle dostal se klasickou cestou do Anglie. A vůbec jako, víte, my jsme měli problém jako naše armáda, že jsme měli málo mužů. V Anglii ty počty, a to přesto, že se přihlásili dobrovolníci z Jižní Ameriky, ze Spojených států, z Kanady a z dalších, tak jsme nikdy nepřestoupili něco přes 5000. No a to jenom toho, to bylo, to jenom toho personálu leteckého, jo, vemte si, 500 letců tam padlo, jo. Těch skupin, jako byl Anthropoid, bylo přes 50. No, takže a podobná jako s podobným úkolem likvidačním, tak to byla jediná skupina, a to byla ještě TIN. Ty měli potrestat domácí zrádce Emanuela Moravce. No. No. Jak jsme tady zmínili jména major Strankmiller, major Frank a tak to byli příslušníci takzvaný Moravcovy jedenáctky. To byli lidé, kteří udržovali tady spojení s vysokým představitelem Abwehru, Paulem Timlem, jehož totožnost ovšem poznali až po válce, a kterého měli zakódovanýho jako agenta A54, a kteří samozřejmě byl sem nasazen, aby pracoval na obě strany, ale ve zpravodajské službě se nevěří nikdy ničemu a nikomu. Ale, jak mi říkal major Strankmiller, i dezinformace je informace, kterou si prostě můžete nějakým způsobem vyhodnotit. Takže on, když přišel s informací, že 15. března 1939 bude země obsazena hitlerovským Německem, tak oni intuitivně řekli, tak my tomu věříme. Prostě i když on nosil i různý jako
věci, protože musel vykázat taky pro Abwehr nějakou práci. No, tenhle ten agent pravděpodobně byl na konci války v Terezíně popraven, protože Němci přišli na to, že sice byl doubler i s jejich vědomím, ale prostě to srdce tam převážilo, že začal víc dělat pro ty Čechoslováky. No. Takže toho stálo život. No a tenhle těch 11 zpravodajců, kteří byli nabouchaný úžasnýma informacema a materiálama, tak se přemístili ještě 14. března do Londýna a tam spolu postupně s prezidentem Benešem zahájili druhý odboj, až do roku 1942 veškeré jejich akce byly úžasné, nebo lépe řečeno vyvolávaly úžas u spojenců, u Sovětů, kteří byli rádi, že se tady narušuje Týl, a u Britů. U Britů je problém, že nikdy nevědí, co s tímhletím prostorem. Jo? A taky to se pak stalo v roce 1943, že v podstatě Stalinovi Československo začali postupně dávat na stříbrným podnose, protože opravdu nevěděli, co s tím tady. Sem sotva doletělo letadlo, že jo, tady s radiusem, aby bylo rádo, že se vrátilo zpátky do Anglie. No. No, takže Strangmiller i Frank byli příslušníci tyhletý Moravcovy jedenáctky, co připravovali úžasný zpravodajský operace. Některý se povedli, některý se nepovedli. Životnost parašutistů byla zhruba 5 měsíců, to už se znalo ze zkušeností s britskými výsadkáři. Takže byly tam omily, byly tam úspěchy. V podstatě třeba skupina Silver A jako organizátorská skupina byla úžasná v tom, že vydržela půl roku předávat zprávy. Ruši, tam jim ještě chybělo malé dítě, které mělo jet z Bratislavy a tam byla nějaká bouračka, ano. A museli odletět jako nespravodajci, ale jako novináři, ano, jako obchodníci. Ano. Ono by jich bývalo odletělo tehdy víc, ale někteří zpravodajci se... Protože ono vždycky všechno je tak nějak teprve salámově se, jak se vyvíjí. My dneska cítíme politiku, to, co se děje, ale ono se to pořád nějakým způsobem dostává pryč, a to též bylo tehdy, a mnoho lidí by si zachránilo život, kdyby odešlo za hranice, nebo prostě něco jiného. Jo? Ale prostě říkali si, no tak je to dobrý, ty Němci už jsou tady sice, ale nic nám špatného nedělají, však oni taky v podstatě do listopadu, do října, do 28. října 39 se snažili ukázat, jak Češi si přejí tu okupaci a jak je to všechno bezvadné, jak to všechno funguje. Že jo. No, až pak nastal malér, že jo, demonstrace, to víte, že jo, 28. a poprava, pak 17. listopadu těch studentských vůdců a vlastně se vlastně se ta ideologie nacistická projevila v plný nahotě, jak to bude, že jo. No. Takže, jestli můžu. Vy jste nakousnul Moravcovu jedenáctku a my tady máme jednoho živýho agenta, nebo Moravcovy jedenáctky, ještě dneska. Pan Miloš Pluchrábek je ročník 1926, to znamená, že jako scout a student se nevědomky zapojil do odboje, aniž by to šil, a z Prahy převážel tehdy dokumenty a ukládal je tady u zámku v zahradě do tajné schránky, kde si je samozřejmě někdo vyzdvihával. Také jednou přivezl zbraň, samozřejmě ještě s jiným studentem, moc dobře věděli, co v mastném papíru převázaným motouzem je, protože byli zvědaví, balíček si ohmatali, zjistili, že to je nejspíš pistole a patrony, a vezli to, nebo snažili se to dostat do Čelákovic, kam to převezli na loďce, kde si to převezl některý z tajemných dělníků. Takže ten jeden odbojář, který vám bude samozřejmě tvrdit, že nikdy v odboji nebyl, tak tady sedí mezi vámi. On to za odboj samozřejmě nepovažoval ani náhodou, spíš naopak, pro něj to byl
takový povyražení v tehdy nudném protektorátu Čechy a Morava, kdy ti studenti se nejspíš asi neměli čeho chopit, takže tohle to je živý odbojář. A to se teprve dozvídám až po těch někdy 72 letech. No možná, že je díl. Takže já, teď... My jsme to ani tak jako nechápali, že něco se dělá odbojářsky. To byl normální den, kdy jsme převzali nějakou zprávu, aniž bychom věděli, od koho a kdo to je. A tak to se opravdu tajilo, ty vazby, že jo? Ty vazby nesměly být známý, protože potom by něco potom šlo, že jo? Ale takže tohleto bylo od mýho strýce Jana, který teda byl aktivním členem toho Moravcova a gangu, že jo, a profesora Kliky, který zase vyváděl takový ty legrace s tou chlebičkou aférou, to znáte, chlebičkou aféru, že jo. A studenti asi ne. A studenti to tohle neznali, protože oni ten levicový aparát, všechny tyhle ty pravicový místa likvidoval, že jo? Protože oni ty levicový byli tak silní, že ty pravicoví instruktáři byli potlačeni. A to se podařilo až do dnešních dob. Zaplať pánbu, že se začíná trošičku do toho dostávat nějak světlo, že taky ty pravicové organizace něco pro ten stát dělali, nejenom ty levice. No, snad se nám to podaří to probourat trošku. Pro nás je velká čest, že vás poznáváme osobně, jsme o vás hodně slyšeli od paní ředitelky Zázborkové a o vašem strýci jsem psal asi před 15 roky právě o té chlebičkové aféře. Tam šlo o to, že předseda protektorátní vlády Alois Eliáš, gestapo na něj našlo důkazy o jeho spojení na prezidenta Beneše do Anglie. A zatím kolem něho kroužilo. A takzvaný aktivističtí novináři, kteří kolaborovali už tehdy jako s režimem, a pět z nich bylo nejnebezpečnějších a hrozilo tady odhalení určitý té skupiny, tak se generál Eliáš rozhodl za pomoci profesora Kliky. Radili se spolu, jak ty novináře zastrašit, po případě klidně i fyzicky zlikvidovat. No a tomu ovšem ještě předcházelo to, že právě strýc pana Podkrápka měl takovou krycí funkci ve vládním vojsku a protože byl expertem, jestli se nemýlím, přes koně, tak osobně přejížděl koně K.H. Franka a dokonce s ním i jezdil na výšky a tehdy jako plánovali s profesorem Klikou a s dalšími profesory, že toho K.H. Franka zlikvidují tím, že koně
koně, že kůň onemocní ozřivkou, jako smrtelnou nemocí, a to se přinese i jako na toho člověka. No, bohužel den před akcí váš strýc byl, pokud vím, odvolán, že, a už z toho nebylo jako nic, no ale následovala další akce a to byla otrava těch zmíněných novinářů a při audienci u Alojze Eliáše, pod kterým už se kývala židle, tak skutečně byla uspořádána z novináři tisková konference a tenhle ten generál Eliáš perfektně s profesorem Vaňkem vymysleli, protože věděli, že tam bude pohoštění pomocí chlebíčku, které nakoupili v německém lahůdkářství u Lipperta, tak pět chlebíčků infikovali jedem, který ovšem s tím nebyly vůbec žádné zkušenosti. Jo? A taky je problém, že když pojete na houby a řeknete si, já tamhle toho člověka otrávím houbama, tak mu připravíte nějaký jedovatý houby a aby se pak při vyšetřování neřeklo, tak si taky dáte kousíček a ono umřete vy a on ne, přestože on toho se sní třeba kilo. Jo? Takže to je všechno, to bylo neprobádané i tohleto, jak to udělat s tou otravou, s těma chlebíčkama. Takže přišli na dva způsoby a generál Eliáš před tou tiskovou konferencí zajel na ovocný trh k tomuhle tomu neurologovi, protože se u něho vypadalo to, že to bude dobře zakamuflovaný, protože se u něho s manželkou léčili a tam pět chlebíčků pomocí injekce do nich vpravili teda ten jed a přijeli do Kolovratského paláce, nebo už teda s balíčkem těch pěti chlebíčků a důmyslně je zamíchal mezi, jednak uprostřed byla velká mísa s chlebíčky, kde si mohl každý brát, kolik chtěl, a pak každý ještě dostal asi tři chlebíčky. No a tyhle ti, kteří byli už rozestavení podle plánu generála Eliáše, tyhle těch pět novinářů, tak každý obsahoval už ten otrávený chlebíček. No a následovalo to, že skutečně je teda těžká otrava, ale tím, jak to nebylo oskoušený, tak čtyři to přežili, i když byli několik týdnů hospitalizovaný v lazaretu SS v Podolí, teď co je ten dům pro matku a dítě, ale jeden z nejhorších novinářů, jakýsi Karel Lažnovský, tak ten zemřel. Ale problém byl ten, že gestapo vědělo, že to je odbojový čin, ale nemohlo najít pachatele, nemohlo najít důkazy. A jak nastoupil Heydrich, tak sice Eliáše hned nechal zatknout, ale byť přijeli odborníci až z Hamburku a všechno tam zkoumali a tak nebyli schopni, byl to předseda vlády, to nešlo jen tak, že jo, ho zlikvidovat. No. Heydrich třikrát během svého působení žádal Hitlera o povolení ho zastřelit. A Hitler prostě už na potřetí řekl, ať se do této těch věcí nemíchá, že to je jeho rozhodnutí a tak. A pravděpodobně by Eliáš přežil nebýt atentátu. Protože gestapo si pak mohlo v rámci druhého staného práva vyřizovat účty s lidmi, ke kterým neměli důkazy, který byli jako rukojmí a tak ty pak hromadně stříleli v Kobylisích na střelnici. A už jenom skončím. Pan Václavík byl nucen jednou s gestapem jet na popravu do Kobylis a říkal mi, že i dodnes, po tolika letech, se mu to pořád vybavuje jako hrůza, i když zažil v Mauthausenu tolik tragédií, tak popravovali pět lidí a mezi nimi takovou ženu, uvázali je k těm kůlům v těch Kobylisích a ta žena byla taková trošku korpulentní a tak, ale přesto byla jako svázaná a když na ně ta popravčí četa zamířila a vystřelili, tak ona vyletěla snad 2,5 metru do výšky, zpřetrhla ty provazy, vyletěla nahoru a pak jako žuchla sebou. On říkal,
odporuje veškerým fyzikálním zákonům a tak toto... Jinak pan Pulkrábek samozřejmě byl dvakrát na gestapu, takže má své zkušenosti. To bylo příjemné, to víte, to kafičko, jo, a takový. Jinak jenom si je nutný vzpomenout, že před dvěmi dny se vzpomínalo na 78. výročí obsazení republiky. A co nám tady Němci zanechali? Zanechali nám to, jak dřív se jezdilo po levé straně, oni přijeli, levou stranu zablokovalo a od té doby bez předpisů, bez školení se jezdí po pravdě. No ono se to připravovalo několik měsíců a furt nic, že jo? A pak najednou to šlo ze dne na den. A prosím vás, já bych vás chtěla pozvat. 1. dubna naše muzeum otevírá v Panenských Břežanech prostě památník národního odboje a útlaku, kde právě je ta historie, ta naše národní historie od 30. let pohraničí až do roku 1946, kdy došlo k potrestání válečných zločinců. Tak je tam expozice interaktivní, která prostě o tomto období hovoří. Je tam i kopie pankrátské gilotiny a je a akcent té expozice právě na antropoid. Takže od 1. dubna ten horní zámek v Panenských Břežanech, to bylo sídlo jednoho z zločinců K.H. Franka, který v podstatě až do konce války tento horní zámek užíval pro sebe a pro svou rodinu, který de facto přivezl v 15. března, jel v čele konvoje teda na Pražský hrad a skutečně prostě se velmi negativně podepsal na historii našeho národa. Takže vás srdečně zvu tedy v dubnu, abyste se od dubna tedy otevíráme. Ne, to letadlo bylo sestřeleno v lednu 43 nad Maltou. Ale s tím pilotem jsem se setkal, protože náhodou letěl jako jiný teda pilot tehdy, no, tak to bylo zajímavé. Jak tady kolega Janík řekl, prostě, že ho používáme slova, ani jiná nelze používat, prostě hrdinové a vlastenci a tak, ale i když ti lidé se sami za vždycky velice skromní a ono stačilo, když byl třeba Rudolf Krzák, to byl jeden z vynikajících parašutistů a zpravodajců a tak, a za komunistů byl vězněný a tak a byl degradován a po roce 89 mu vrátili teda hodnost a byl generál Rudolf Krzák a já jsem říkal, pane generál, nech toho generála, jo, a takový, jo. Oni se bránili úplně jeden čas jako těm výrazům, který jako používáme my, ale říct, pane, vy jste hrdina, no tak to je úplně, to se úplně ošívá, já chápu pana Pulkrábka, že takhle skromně hodnotí všechno tohle. A totéž jako slovo vlastenec. Navíc slovo vlastenec je dneska tak, to je skoro nadávka. Víc někdo, já jsem vlastenec, tak se vám lidi vysmějou, ale jak správně řekl, od čeho se to vlastně vyvíjí? To se vyvíjí od toho, že jo, půjdete domů a najednou zjistíte, že vaše rodiče tam někdo drží jako rukojmí a se jim ublíží, tak co uděláte, tak prostě utečete, nebo to, nebo se přece vyplatí jako za, že jo, položit za ně život, musíte se prostě rvát, že jo, jo, a vlastně z toho tak trošku zjednodušuju, že jo, ale to vlastenectví se od tohle toho vlastně od těch rodičů, sourozenců, kamarádů, přátel, místa, kde jsem se narodil, hrob dědečka, babičky, to je vlastně to je to vlastenectví a to jdu bránit. A proto třeba lidi, kteří emigrací, exilem se trošku vykořenili, no tak to je pro ně největší trauma tohle, ta ztráta jako no. A dneska v novinách čtete kolikrát, jo, vlastenec a chacha a chichy a tak a no, to je vážná věc. Můžeme se do toho dostat velice brzy, pak kdo sledujete politiku. Karouši, ještě jsem si zmínil,
je to v souvislosti s atentátem na sobotu Třech králích. To jsem měl v době. Tři králové. No, tak to je další prostě. Jasný. Víte, o odboji naštěstí teď vznikají díky několika záslužným lidem třeba v televizi několik dokumentů, kde se to postupně odkrývalo. Za minulého režimu zase se potlačoval nebo upřednostňoval pouze komunistický odboj, chraň Bůh, jako komunistický odboj přinesl obrovské oběti a netřeba, prostě, jo. Ale mě vadilo to, jak prostě zamlčují a tak. Ono bohužel dneska už se to někdy děje taky a už zase naopak, že o komunistickém odboji se skoro vůbec nehovoří, což je chyba, protože byli tam lidi skvostní a byli tam zrovna tak střelci a vynikající zpravodajci. No, takhle to prostě dopadlo. A ono, jako i ty Němci, kteří považovali Čechy za takový švejky, kteří se ze všeho snaží vykličkovat, no tak najednou to gestapo samo, kteří mělo důvod nenávidět jako nás prostě, že jo, jako byli jsme pro nějaký podlidi, že jo, v podstatě. Tak najednou, když čteme ty originál zprávy určené pro Berlín, no tak oni si museli psát informace tak, jak jsou, tak najednou jsou prostě v údivu, jako co ty lidi jsou ochotní přinášet za oběti. No takže já nejen nad těma stovkama lidí, že to byly ty popravený v Plecenze, když čtete jejich dopisy na rozloučenou, tak se vám chce plakat prostě, jo. No, nebo, jo, nebo z Pankráce a tak, takže můžete-li, tak navštivte tato místa. A jednou z absolutně nejúžasnějších odbojových skupin jsou zmíněny Tři králové, také nazvalo samo gestapo. To byl Mašín, Balabán, Morávek. A to já vám tady nebudu říkat, to si můžete všechno najít a to už je všechno popsané na internetu a filmy o tom, ale dnes a denně se prostě můžeme sklonit před tím, jako co dělali a posledním z nich skutečně hrdině zemřel na Prašném mostě štábní kapitán Morávek, že jo, teď 21. března to bude takový výročí a to mě vždycky na těch lidech fascinoval nejen ten pohyb na tom pomyslným provazu života a smrti, ale i ten smysl pro humor. To je neuvěřitelný, co ten Morávek, jak psal na gestapo Oskare, to byl vyšetřovatel. Oskare, včera jsem tě potkal před německým domem a připálil jsem ti cigaretu. Jo, a tohle, jo, to se skutečně stalo. Jo. On toho člověka, který po Morávkovi pátralo 100 gestapáků, že jo, tak on ho potká a ještě mu připálí cigaretu. No tak to jsou takové jako věci. No. Tam je zajímavý ten konec, jestli můžu to pár věcí. Ta smrt Václava Morávka, pár věc, ještě k tomu říct. O tom se mnou diskutovalo. Jako kdo ve skutečnosti prozradil štábního kapitána Morávka, se můžeme tak úplně jako domnívat. Domníváme se, že už gestapo mělo tolik informací z okruhu těch zatčených, protože že každá policie má vždycky určitý náskok, mají k tomu metody, mají k tomu všechno, každý z těch zatčených řekne něco, že jo, a z toho se dává dohromady ta mozaika a kdo nechce mluvit, tak ho skřípnou a nebo jeho rodinu a tohle, no. Takže okruh desítek a desítek již dávno zatčených kolem Tří králů a kolem teda respektive štábního kapitána Morávka už byl natolik, že už gestapo věděl. Ostatně mělo i v rukou toho agenta A54. Že jo? No, takže stalo se, že ještě den před Morávkovou smrtí sešel se velitel Silver A, z pistolí tu schůzku zajišťoval Václav Krupka, ten všechno přežil spolu s manželkou, takže jsem měl čest i na tom místě v těch chodkových sadech s ním být a on to jako celou pozadě to popisoval. No, takže
To byla poslední a zaznamenaná, jaksi, prostě zaznamenaný doklad o štábním kapitánu Morávkovi a pak už se musíme spoléhat jenom na zprávy, které psal přímo Hitlerovi a Martinu Bormanovi Reinhard Heydrich. A pro toho Heydricha to vlastně připravovala jednak německá kriminální policie a jednak Gestapo, to je teda německá tajná policie. No, takže schůzka byla prozrazena nad vozovnou, nad Střešovickou v Parčíku. A Morávek tam šel na základě té předchozí schůzky, protože parašutisté potřebovali nový falešný doklady. Protože nastal marel v Pardubicích, Josef Valčík musel utéct odtamtud a potřeboval novou identitu a tak dál. No, takže Morávek měl u sebe fotografie parašutistů a falešný průkazky a teď potřeboval jenom jako ještě nějakou něco vyřídit a sešel se tam se svým kurýrem, jakýmsi Řehákem, ale tím, že ta schůzka byla prozrazena, tak neživ Gestapo tam chytilo toho Řeháka, velice statečného člověka. A najednou se tam objevil ten Morávek, který tam v podstatě ani, kdyby nebylo těch dokumentů, tak by tam vlastně ani nemusel být. No a začal hned střílet, když viděl, chtěl toho Řeháka osvobodit z toho sevření. A to už se nepodařilo, takže těch tam bylo příliš mnoho, no tak začal utíkat dolů k Prašnému mostu kolem vozovny. A to je jenom krásný si přečíst jenom tu Heydrichovu zprávu, kdy o tam píše, že za tuto krátkou chvíli, co Gestapo pronásledovalo utíkajícího Morávka, který se snažil ještě v běhu jednak roztrhat ty fotografie, tak měl dvě pistole, vyměňoval zásobníky a střílel prostě po něk dozadu, vystřílel 52 rán ze svých pistolí ráže 9 mm. Prostě úžasný. A když doběhl tomu Prašnímu mostu a už by zatočil doleva, tak jiná skupina gestapáků, která teprve dojížděla na to místo tramvají, tak vyskočili z té tramvaje a když viděli, že tenhle ten člověk je pronásledovaný, tak na něj začali z boku pálit, no, zasáhli Morávka několika zásahy a on, když viděl, že z toho už neunikne, tak se střelil do hlavy. Ono ještě teďka já taky jakoby procházky po stopách antropologů, že jsme šli z Vysočan do Lubně, kde byly vlastně ty adresy Smržových, Piskáčkových, Kordlových a došli jsme až k Novákovým a Strnadovým. Pak něco podobného jsme udělali v Plzni, protože vlastně ta plzeňská epizoda antropologů je taky zajímavá, protože vlastně oni organizovali nálet na Škodovku, vlastně 25. dubna. A s námi právě chodí jako jeden kamarád, který se jmenuje Karel Polata. A on když jako jde kolem těch domů a není tam prostě pamětní deska, tak se hrozně rozčílí a během půl roku vlastně zajistí to, že vlastně na tom domě tu se ta deska instaluje. Z vlastních peněz to dělá. Z vlastních peněz, jo. Takže oni se mu podařilo právě osadit ty pamětní desky ve Vysočané. Asi před dvěma lety osadil už pamětní desku rodině Srnadový, ale to právě chtěl udělat i v Rychovi. Bohužel tam jako nějak nesehnal svolení majitele domu. Ale na Praze 2 se bude 10. dubna odhalovat pamětní deska rodině Bergauerovým a Sokolovým a potom dál ještě prostě, myslím, že 27. května rodině Vyšaný, tady vlastně kousek od zatáčky, tam je Gapříkova ulici, kde oni žili jako denní okupace a na podzim Loudovým a dalším rodinám, to prostě pro Prahu 2 a ještě pro na výročí vlastně pro bombardování Škodovky se odkryly pamětní desky v Plzni. To úžasný, že se tohle děje, to jenom vstoupil, který jsem rozdal do internetu a koukal jsem na všechny budeční činnosti a tak dále, ještě jeden článek. A to bylo 80 let, když tady byla nebyla taková pro pamětní dneska. Tam jsem viděl pana Čančeru. Tam stojí na, myslím, že to byla nějaká popelnice. A montujete tam na desku z Piskáčkovy. Zelenky a Jiskýho. No to byl problém, protože majitel domu tam tu desku prostě nechtěl. Jo, říkal, co to, doslova řekl, co to svinstvo tady bude prostě hyzdit barák, jako jo. No, takže i s takovými lidmi se scházíme, to se pak podařilo, my jsme ho pomluvili v bulvárním tisku a on jako teda, on jako ustoupil, ale u těch Brychových,
taky, to je člověk prostě darebák, jo, ne, nechce prostě, jo, on ví, co se tam stalo, ale prostě, anebo je to nějaký, já nevím, no. No, abychom to nějak uzavřeli, tak možná 3-4 věty ještě nakonec, jak jsem chtěl ten Heidrich, se to? Já se zavřel. Heidrich zemřel skutečně na otravu, tak jak to ty Němci. Poté dlouho se mělo za to, že pitevní protokol je ztracený a najednou se objevily všechny tři jejich exempláře. No, takže kolega Šimůnek, který zase je výborný přes medicínu a pomocí patologů a tak prostě perfektně tohleto zrekonstruovali. Takže i ta zpráva oficiální, která tehdy jakože zemřel teda na sepsi a tak to prostě platí. Platí, takže. No. Pravda je vždycky taková jednoduchá. Měla to být Slezina s ním údajně. Ty protokoly nakres jsou asi teda i přečíst. Ano, ano, ano. Oni... Žádná nedělá nějaký ty faktor, když si slušují, ono vždycky, když je nedostatek nějakých důkazů nebo prostě něco, tak okamžitě nastoupí ty frajeři s těma konspirativníma teoriema a najednou se dozvíte, že Himmler chtěl a přijel na Bulovku a že chtěl zlikvidovat Heidricha a že němečtí doktoři antifašisté, že ho vlastně zlikvidovali. To jsou takové prostě pitomosti a člověk to musí jako přes to síto trošku jako brát. No. Že já jsem si živé slovo, je to vždycky to nejlepší, příběh ještě lepší. No a když to potom bude lidé, kteří vlastně potom mají obrovský znalosti, tak je to nejlepší na intro. Takže to jsme dneska slyšeli, moc jim moc děkujeme našim hostům a musím dělat zatleskat. Ještě děkuji do žádných klíčů.